Milí diváci, vážená poroto, jmenuji se Vendula Pražáková a toto je obhajoba mé středoškolské odborné činnosti na téma pozorování slunečních skvrn. Slunce ovlivňuje zásadním způsobem život celého lidstva. Sluneční skvrny představují jedinečné ukazatele jeho aktivity. Proto se jejich pozorování věnují nejen profesionálové, ale i amatéři po celém světě. O jednom ze způsobů jejich pozorování pojednává právě tato práce. K tématu mě nevědomky přivedl pan profesor Zdeněk Vácha, který mne a mou třídu jednoho dne pozval se podívat na jeho projekci Slunce pomocí dalekohledu na papír. Z vlastní zvědavosti jsem se rozhodla problematiku slunečních skvrn prozkoumat hlouběji. V rámci své práce jsem si vytyčila několik cílů. Prvním z nich je vysvětlit smysl v pozorování slunečních skvrn. Dále pak vytvořit funkční návod pro tvorbu zákresu slunečních skvrn právě pomocí metody projekce dalekohledem na papír, který bude jasný a srozumitelný i pro amatérské pozorovatele. Návod je následně otestován v praxi a s jeho pomocí je vytvořen a následně analyzován zákres slunečních skvrn. Slunce, jakožto těleso bez pevného povrchu, rotuje diferenciálně. To znamená, že rychlost otáčení na pólech je odlišná oproti té na rovníku. Tím se zároveň namotává a v různých oblastech vynořují části magnetického pole hvězdy. Diferenciální rotace způsobuje na Slunci jeho přepólování, kdy se severní a jižní magnetický pól hvězdy prohodí. Přepólování ovlivňuje veškeré struktury na povrchu Slunce, sluneční skvrny nevyjímaje. Dále se již podívejme na samotné sluneční skvrny. Sluneční skvrny jsou tvořeny dvěma částmi, tmavým středem umbrou a světlejší vláknitou penumbrou. Není podmínkou, že skvrna musí být tvořena oběma částmi. Skvrny často mívají více umber, nebo jim naopak chybí penumbra. V případě absence penumbry se skvrna označuje jako póra. Během svého života se mohou spojovat do větších celků a různě měnit svou strukturu. Vůči povrchu hvězdy jsou skvrny o něco chladnější. To je způsobeno jejich lokálním magnetickým polem, které je mnohonásobně silnější než celkové sluneční magnetické pole. Toto místní magnetické pole slunečních skvrn v dané oblasti potlačuje konvekci plazmatu a oblast se proto stává chladnější oproti okolí. Sluneční skvrny se v rámci slunečních cyklů posouvají z vyšších heliografických šířek směrem k rovníku. Právě toto chování slunečních skvrn nám pomáhá odhadovat fázi cyklu a počet slunečních skvrn, míru aktivity Slunce. Metoda projekce prostřednictvím dalekohledu na papír je využívána většinou hvězdáren po celém světě pro tvorbu zákresů slunečních skvrn. Široce rozšířena je i mezi nevědeckou obcí díky své jednoduchosti, snadné zapamatovatelnosti jednotlivých kroků a relativně nenáročným požadavkům na aparaturu. Zde budou rozepsány jednotlivé kroky této metody. Prvním je příprava aparatury. Na dalekohled se nasadí clona pro odstínění většiny záření a stínítko s protokolem, jako zde na obrázku. Slunce se následně zamíří do kruhu protokolu. Následuje samotné zakreslování, kdy se skvrny promítnuté na papír lehce obtáhnou tužkou. Fakulová pole se vybarví červenou pastelkou. Zákres se následně dále upravuje, vybarvují se umbry a tak dále. Následně se vyplní obecné informace v rozích protokolu. Dále se klasifikují skvrny. Nejčastěji se pro charakteristiku skvrn používá Mackintoshova klasifikace. Na tomto obrázku je vidět Mackintoshova klasifikace slunečních skvrn. Ta využívá 3 symbolů pro určení typu nebo skupiny skvrn. První z nich vyplývá ze starší curyšské klasifikace
která měla původně sloužit k předpovídání slunečních erupcí, ale příliš se neosvědčila. Zde je ukázána curyšská klasifikace slunečních skvrn. Po klasifikování slunečních skvrn se pomocí heliografické sítě souřadnic určí heliografická výška a šířka skvrn. Příklad heliografické sítě souřadnic je vidět zde na obrázku. Tím je zákres hotový a může se přejít k jeho analýze, kdy se mimo jiné porovnává se snímkem slunce z téhož dne. Na obrázku vlevo je vidět snímek slunce pořízený sondou dne 20. ledna 2024. Vpravo je pak zákres pořízený z téhož dne. Podle mého názoru se mnou stanovené cíle této práce naplnila, neboť jsem vytvořila a následně v praxi otestovala návod k zakreslování slunečních skvrn. Děkuji za pozornost.